nejsem na kluky. Nemám rád muže, nejsem homosexuál. Co tady děláte vy dva úplně nazí? Dobrý večer. To si nemůžu vzít práci domů? Kurva, to snad ne! Už se ti nelíbím. Vaše žena se k nám připojí? Ano. Tak jsem homosexuál, no! Je dobře, že jsi k sobě upřímný. Že jsi to přiznal. Nahota na jevišti? Co tady děláš? No tak ne, že bych se rád slíkal, ale... Co děláš u mě doma? Já jsem se toho strašně bál a říkal jsem, že odmítám být na jevišti slečený. Jste nervózní. Jsem Alanova žena! 12 let manželství, dovedete si to vůbec představit? Je! Proč jsi nahej? Já nevím! Podle mého by se s ním mělo zacházet esteticky hezky. Takže mě lžeš. Je teď už skvělá. Co pak vypadám jako homosexuál? Jsem prostitutka, a ne nějaká herečka! Vůbec nerozumíš mužské duši! Ne, nezahej na věci, kam jde Jsem kakna, jsem kakna, jsem kakna! Jo, už se vlastně rád slíkám teďko.